Čau lidi, natáčíme první video po prázdninách. No, a nemohli jsme si vybrat lepší místo. Tamhle je dálnice, tamhle je ruzinský letiště, ze kterého co minutu lítá letadlo. No a to by nebylo ještě tak zlý, jako to, že nám tady teď zaparkoval autobus a nechal nastartovaný motor. Topovka. Jak jistě víte, tak automobilový průmysl se vyvíjí. Ne nezbytně dopředu, takže se v autech objevují věci, co jsou naprosto super a chtěli bychom je vidět všude, a věci, které bychom radši viděli na skládce. Takže jsme s Tomem dali dohromady 5 trendů, který se nám nelíbí, a 5, co jsou naopak super. A ukážeme si to právě na této Škodě Enyaq Coupé, protože právě na ní se spousta těchto trendů promítla. Ne úplně všechny, ale většina z nich. A podíváme se tedy na pozitivní trendy. Jestli je něco, co bych z nových aut chtěl vidět i ve svých starších kusech, je to přesně tohle. Displej místo budíků. Je to praktický, vypadá to super a nejlepší na tom je, že nemusí zobrazovat zrovna jenom rychlost. Může zobrazovat třeba i spotřebu. Pointa je, můžete si tam dát, co chcete. Samozřejmě podporujeme, aby měl člověk možnost výběru, jestli chce analogové budíky nebo displej. Na druhou stranu, displej oproti ním nemá žádnou nevýhodu, dokonce bych ani neřekl, že je o moc dražší. Jeden náš společný známý si dokonce před 10 lety nechával vyměňovat budíky na A6 a vyšlo ho to přes 30 litrů. Takže pokud si náhodou nějaký výrobce neudělá na displeji marži 200%, tak to dražší fakt nebude. Druhým trendem pravděpodobně rozvíříme debatu, ale jsou to jízdní asistenty. Jasně, já taky nemám rád, když mi auto kecá do řízení. Už mi trošku auto zabrzdilo, když jsem předjížděl, protože vidělo protijedoucí auto. Nebo mi nedovolilo vycouvat z parkoviště, protože vidělo auta, kterými byť mě pouštěli, tak je to detekovalo. Každopádně statistiky hovoří jasně, za drtivou většinu nehod můžou kokoti, který za volantem sahají buď pro cigára, nebo čučejí do mobilu. Je zbytečné řešit, jestli by to měli nebo neměli dělat. Je jasné, že neměli. Přesto to dělají. Takže jediným efektivním řešením je, že auto jednou za čas vstoupí do řízení. Je dobré kritizovat automobilky, když jejich asistenty nefungují zrovna dobře, ale je správně, že se šíří. Mimochodem, ve většině případů je možné asistenty vypnout, když se nechovají slušně. Třetí pozitivum byste mohli vidět z vesmíru. Teda za předpokladu, že bychom dostali to auto, který nám slibovali, v neonově zelený. Je fajn, že automobilky znovu objevují i jiné barvy, než je černá, bílá a šedivá. A Enyaq je super příklad. Jedovatě zelená, jasně, pro někoho až moc křiklavá barva. Na druhou stranu, kdybych já si kupoval tohle auto, tak bych si ho nechal udělat v podobné barvě. Konec konců, kdyby mi vadily křiklavé barvy, tak bych si nekupoval žlutý Camaro. Spousta nehod se stane právě kvůli tomu, že někdo někoho přehlídne. Ať už se jedná o auto, motorkáře nebo dokonce chodce. No tak zkuste někdo přehlídnout takovou neonově zelenou obludu. Mimochodem, Škodovka tohle dobře dělá ve všech cenových kategoriích. Můžete si pořídit třeba Fabii v oranžové metalíze. Teda, ještě jsem ji fyzicky neviděl na silnici, ale je super, že máte tu možnost. Čtvrtý trend, který bychom vám rádi ukázali, kdyby zrovna teď fungoval, je Apple CarPlay a Android Auto. Každopádně je naprosto super, že se tenhle trend šíří, protože výrobci infotainmentů v autech se předhánějí o to, kdo ho má originálnější, a vedlejší produkt je ten, že půlka z nich stojí úplně za prd. Ku příkladu Ford. Dají do auta obrovský displej a polovinu zaberou parkovací senzory. Naštěstí existuje jenom pár výrobců aut, který mají svoji hlavu tak hluboko ve své řiti, že neumožňují zrcadlit telefon. Každopádně tohle by měl být úplný základ. Prostě pokud děláte uživatelské rozhraní úplně na prd, jako právě Tesla, tak dovolte aspoň uživateli zrcadlit telefon. A pojďme na poslední pozitivní trend. A tím je 360 stupňová kamera, která je v Enyaqu samozřejmě za příplatek a v tomhle tom není. Každopádně už se nemůžu dočkat, až přesně tahle technologie bude v každém levném hatchbacku. Je to neskutečně šikovná věc, zvláště u aut, který jsou dlouhý jak pracovní týden. Jasně, já to zase tak často nepotřebuju, ale ocenil bych, kdyby to měl v autě každý z těch degenerátů, který se na parkovištích otírají od cizí auta. Mimochodem, tohle je zrovna jedna z věcí, u kterých věřím, že není zrovna jednoduchý na udělání. Zvláště teda pro výrobce, který mají problém vyrobit jednoduchý interface rádia. Tak máme za sebou 5 pozitivních trendů, nebudu lhát, byl docela problém je dát dohromady. Takže teď se zase zaměříme na negativní, kde byl problém jich vybrat pouze 5. Takže ty nejdebilnější začínají teď.
Prvním negativním trendem jsou lesklé černé plasty. Jednak proto, že už z výroby jsou asi tak estetický a praktický jako koule na čele, ale hlavně proto, že jakmile to jednou hrábnete, tak už to nikdy nevyčistíte. Speciální místo v pekle si pak zaslouží výrobci, kteří z toho dělají tlačítka, nebo v tomhle případě řadičku a její okolí, protože přesně to chcete. Interiér, který je ochmataný jak tyče v hromadné dopravě. Druhým negativním trendem je elektrifikace všeho. Hejbadla a tak dále na videích vypadají super, ale prakticky je to další bod k selhání, který je složitější a hlavně dražší na opravu. Ku příkladu tohle. Elektrické otvírání kufru. Doslova nejzbytečnější věc. Pojďme se podívat na výhody a nevýhody. Pokud je člověk nemehlo, nemůže třísknout dveřma. Nebo pokud je špinavý kufr, neumažete si ruce. A v případě Enyaqu jde ovládat kufr i z pozice řidiče. A co se nevýhod týče, je to dražší na pořízení, těžší, komplikovanější, méně spolehlivé, no a pro většinu lidí naprosto zbytečné. Jeden by řekl, že když už si kupujete auto s volantem, tak máte aspoň jednu funkční ruku na otevírání a zavírání kufru. Třetím negativním trendem, který se virálně šíří, je tohle. Přesun ovládání všeho na digitální displej. Prostě existují věci, u kterých je otočný knoflík dosud nepřekonaná technologie. Ku příkladu změna hlasitosti rádia nebo přímo před námi ventilace. Takže si třeba představte, že jedete po kočičích hlavách a snažíte si zmenšit nebo zvětšit foukání z ventilátoru. Takže první věc, co uděláte, je, že se pokusíte nahmatat tohle tlačítko, to je ještě v pohodě, no a potom se vám takhle skejve ruka a vy se nemáte vůbec čeho chytit, až se konečně můžete možná trefit tady do plus a minus, abyste změnili, jak hodně má na vás auto foukat. Superové řešení. Jako čtvrtý negativní trend se podíváme na rezervu. Nebo teda, aspoň bychom se podívali, kdyby tady nějaká byla. Což je problém napříč celým průmyslem. V ideálním případě dostanete dojezdové kolo. V horším případě si za něj připlatíte a v úplně nejhorším případě dostanete opravárenskou sadu, která je na českých silnicích absolutně k ničemu. Jezdit po českých silnicích bez rezervy je jako pít v hospodě, kde čepují jenom Starobrno a nemí po kapsách pilulky na průjem. Jasně, někdo třeba nepíchne za celý život, ale mně se třeba jeden rok povedlo se Superbem měnit kolo 3krát. Jasně, rok potom a předtím třeba ani jednou, ale pointu chápeme. Speciálně u Enyaqu. Auto, který stojí skoro 2 mega, váží 2 tuny a má vevnitř hromadu místa, bych očekával, že tam bude mít plnohodnotnou rezervu. Nebo aspoň místo na ní. Třeba když se dneska seberete a půjdete si koupit jedničkovou Fabii, tak ji pořídíte za cokoliv, co najdete zrovna po kapsách a rezervu tam budete mít. Tak nechápu, proč by to nešlo i tady. A jako pátý negativní trend bychom se rádi podívali na to, že elektroauta a hybridy, když jedou pouze na elektřinu, vydávají umělé zvuky. Vevnitř i venku. Jasně, venku se to ještě dá pochopit kvůli bezpečnosti chodců, byť teda, když jedu z nějakého sídliště v 5 hodin ráno, tak bych ocenil, aby to šlo vypnout úplně, ale víc mě to štve uvnitř. Ve mně to prostě evokuje pocit jako zvonec na krku krávy. Vnitřek auta by mohl být úplně tichej, ale není, protože tak prostě někdo rozhodl. Navíc u většiny aut ten hluk ani nejde vypnout. To je pro tohle video vše. Dejte nám v komentářích vědět, které automobilové trendy se vám líbí nebo nelíbí. Řekl bych, že jich bude docela dost, zejména těch negativních teda. Pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, snažíme se monetizovat kanál, takže potřebujeme určitý počet odběratelů a určitý počet hodin sledování. Takže pokud nám s tím pomůžete, budeme jedině rádi. U nějakého jiného auta a v jiný čas, čus!